Děti ze základní školy obce Starý Podvorov již po druhé v letošním roce zahajovali ples. Před týdnem na plese rodičů a po druhé na obecním plese. Jejich zpívaná polonéza v choreografii paní učitelky Veroniky Stávkové opět navodila krásnou a dojemnou atmosféru. O přípravy plesu se stará pan starosta se zaměstnanci obce. Pane starosto, o kolikátý ples obce se jedná? Je to už k nevíře, ale je to 10. ples, který pořádá naše obec. Já myslím, že je to dobrá tradice, které hodláme pokračovat. Jak náročná je organizace? No tak většinou to dá samotného času, jako příprav, jako samotných, je to týden dopředu minimálně, ale samozřejmě připravujeme to už tak většinou měsíc dopředu. Účinkující na další rok vybíráte už letos, anebo až příští rok? No abych se přiznal, tak většinou to máme tak jakoby lidová tvořivost, ale většinou se domlouváme tak ten měsíc až dva měsíce dopředu, jenom samozřejmě hudbu a tak, to musí být rok dopředu. A jak velký je váš organizační tým? Zaměstnanci obce, to je vlastně celý organizační tým, plus ještě máme kulturní komisi, která samozřejmě pomáhá jako s přípravou. Nějaká perlička letošního plesu? Perlička asi žádná, ale jako my jsme v podstatě překvapili nás sponzoři, takže jako v podstatě to se týká těch cen, tak vlastně tam dávají jak lidé z obce, jako rodiny, jednotlivci, tak i firmy. V rámci plesu probíhá i degustace, je to degustace vín místních vinařů? Tu degustaci už pořádáme asi třetí ročník, je to taky zpestření toho plesu, kdy teda oslovujeme jak domácí vlastně vinaře, tak i v Sokolí. Pak tam mám všechny moje kamarády, kteří jsem máme z vinařské školy, takže snažíme se to, aby to bylo pestré, nejenom z domácích, ale i vlastně z přespolních a z nejbližšího okolí. Kolik se letos sešlo vzorku? Nemáme to, že bychom jako chtěli překračovat nějaký kvótu, ale máme většinou tak 50 vzorků, což tento rok to potvrdilo. Těch 50 vzorků bohatě stačí, jako na to ochutnání úplně značka ideální. Kulturní program doplnilo vystoupení mažoretek z Hodonína, k tanci hrála dechová hudba Bílovčanka, k ochutnávce vína a ke zpěvu cymbálová muzika Malina. Starý Podvorov je vinařská obec a tak nám nedalo nezeptat se na kvalitu koštovaných vzorků vín. Degustace na plese je výborný nápad. Máte už degustovány všechny vzorky? Zatím jsme začali. Máme první a druhý vzorek. Tady máme první vzorek od vinaře Bukovského, Ondřeje, tady z Podvorova. Už jsme ochutnali také jakože vzorky výborného vinaře Milana Soukala z Nového Podvorova. Mají to kluci dobré a dělají to dobře. Jaká vína upřednostňuje? Upřednostňujeme bílá, suchá i červená suchá. Nemáme rádi sladké. Můžu říct, že ples se daří od roku k roku, čím dál lepší. Tady vidíte za námi je košt, cymbálka, opravdu je to na úrovni. Degustace vín je každoroční součástí plesu? Ano, místní vinaři z Nového Podvorova, ze Starého Podvorova dodávají vzorky, takže je to takové lepší zpestření. Jak se návštěvníci zmínili, obce Starý a Nový Podvorov udržují přátelské vztahy a rádi se vzájemně navštěvují na svých akcích. Zastihli jsme i starostu obce Nový Podvorov. Pane starosto, je to už nějaká tradice, že se navzájem takhle obce navštěvujete na obecních plesech? Je to tradice, vlastně s místním starostou jsme byli zvoleni ve stejném termínu, takže spolupracujeme hodně. Tak jak navštěvují oni nás, vlastně i místní občané, tak zase naši občané navštěvují Starý Podvorov. Když jste tedy na tomto plese ve Starém Podvorově, tak kdy se koná váš ples? Náš ples se koná v pátek 7. a samozřejmě jsou všichni zváni, bude nám potěšení. Významným vinařem obce Starý Podvorov je i pan Josef Prigl. Jak vidí kvalitu vín ročníku 2019? Pane Prigl, jak se vám vydařil ročník 2019? My si myslíme, že je dobrý, naši zákazníci jsou spokojení, takže je to dobrý úspěch. Vína budou spíš sladší nebo suší? Máme jednu třetinu, jsme udělali sladších, dvě třetiny suších. A jak se vám líbí na plese? Ples je výborný, jako vždycky.